Úplne sa prestalo stávať. Ak sa to neotočí, idem do krachu. Ja by som ti vedel pomôcť. Prečo ťaháš nášho otca do svojich pochybných kšeftov? Horší případ je, že ta paní si vzala dobrého právníka, takže použije všechny prostředky, aby nás zničil. Nemůžeš si ke mně odkládat manžela pokaždé, když se pohádáte. Proč ho nechcete? Panelák, dnes o 17.20 na Wow.